Neviděli jste tady námět? Napsal Zdenek Hulbach. Prosím vás, neviděl jste tady námět? Jaký námět? No námět. Teď tady byl. Už jsem ho skoro držel, ale najednou se mi vysmekl a utekl pryč. No a? Já ho potřebuju. Musím ho najít a chytit. Musím napsat příběh a bez námětu to nedám. Hele, to je váš problém. Ale naschlém. Ah, Kde jen může být? Kdybych aspoň věděl, kam běžel, ale... Slečno, slečno, prosím vás. Ano? Neběžel kolem vás námět? Námět? Nevím. Víte, jak vypadal? A, no, to bohužel ne. Nestil jsem ho pořádně zaznamenat. Byl jen, no. Byl docela zajímavý. Takový trochu praštěný, malinko divokej. Ale jak vypadal, přesně to nevím. Tak to je potom těžký, že jo? Já bych vám ráda pomohla, ale když nevíte, jak vypadal, to se potom špatně hledá. Já vím. Snad budete mít štěstí a najdete ho. Děkuju. Pěkný den. Vám taky. Sakra, kam jen mohl zmizet? Kdybych nebyl tak zbrklej a nekoukal, kde co ještě lítá. Už bych ho byl býval měl. S dovolením. Co? Jaký co? Prostě uhněte. Stojíte tady uprostřed hodníku, čumíte, jak kdyby vám uletěli včely a překážíte. Včely ne, ale námět mi utekl. Cože? No, námět. Ještě před chvílí tu byl a teď je pryč. Oh, zase jeden. Promiňte, to už jste dneska několikátej, co tu někde poletuje a honí se za námětem. Kdybyste raději dělali něco pořádného, ale ne. Pobíháte venku, honíte náměty, skáčete lidem do cesty. A nakonec celý tý komedie je akorát nějaká kravina, co se nedá číst. Běžte třeba pít strohlíky nebo prodávat někam do supermarketu, ať jste užitečný. O, děkuju za rady. Ale já bych přece neraději šel hledat ten námět. Jděte třeba do Háje. O, ten byl teda příjemný. Kdyby mi raději řekl, kde ty lidi ty náměty nahánějí. Třeba tam bude i ten můj. Ach jo. No nic. Zkusím to třeba tamhle v parku. Oh, da, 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 da. Ach jo, ach jo, ach jo. A oh, kde pak seš? No. Oh, tady je lidí dneska. No jo, je hezky, že jo? Jestli tu někde je, tak se mu tu bude dobře schovávat. Ach oh, jo, ach jo, ach jo. Oh, oh, oh. A oh, sakra, co je? Hej, námět! Počkej! Promiňte, ale ten je můj. Cože? Že je můj. Ženu se za ním už nějakou chvíli a rozhodně si ho nenechám vyfouknout nějakým... Nějakým... No jasně. Vy jste úplně čitelný. Nějaký trapný ujetosti, co? Horory, bizarnosti, divnosti. Úplně vám to čiší z očí, chlape se podívejte pořádně. Tenhle námět fakt není pro vás. No jo, máte pravdu. Tenhle je až moc vážný. Asi tak jako vy. S váma musí být pěkná nuda. Ale nechte si toho, jo? Ech, promiňte. Já jen, že jsem ten svůj námět už měl na dosah. Ale ten chuligán se mi vysmeknul a zdrhnul. A hledám ho tu marně už nevím jak dlouho. Kdybyste se tu nehnal za těma, co nejsou pro vás, ale raději šel tamhle k jezírku, tak byste ten svůj už dávno měl. Co jste to řekl? No, že u jezírka jsem nějaký viděl. Takovej divokej, strapatej. S takovým divným kukučem. Dělá tam pěkný kraviny. Už stihnul vyděsit jednu maminu s dětma. Strapatej? S divným kukučem? Jo? Sakra, to je von? No to je von? Toho hledám! Díky moc? No jo, no jo. A hlavně mi s tím brakem pak nelezte na oči. Jasný. No tak, kde jsi? Kde jsi? Ukaž se. Támhle je. Nech mě, jdi pryč. Podívej se na sebe, jak divně vypadáš a... Fuj, ty smrdíš. A mám tě. Ten je váš? Jo, ten je můj tak si ho koukejte rychle odvíst. A doufám, že už o něm víckrát neuslyším. Hm, takovýhle náměty. Koho to zajímá? Kdo to čte? Nějaký exoti akorát, co? Paninka Paninka nafoukaná. Ale co? Hlavně, že tě mám, ty rošťáku. Ty jsi mi teda dál. Už jsem myslel, že tě nenajdu a nic nenapíšu. A to by byl průšvih. Celý projekt v háji. No, ty teda fakt vypadáš. Pěkně rozevlátej. Jau, potvorokousavá. A pěkně divokej. Ale počkej. Já už si tě uklidním a upravím ty neotesanče. No, no, jen se nevstekej. Jen si ti tak trochu přičísnu a zlehka ti srovná mizáž. Ale. Hm? Fak jen zlehka. Jak tak na tebe koukám, byla by škoda to nějak přehánět. Mám pocit, že ten příběh, který z tebe dostanu, by mohla být hodně zajímavá divočina. <laughs>